Abeceda snů. Číslo 1. Číslo 1 často symbolizuje jedinečnost a individualitu, což může znamenat, že se zaměřujete na své vlastní potřeby, cíle a sny. Toto číslo je také spojováno s novými začátky a novými cykly, takže pokud stojíte na prahu nové fáze svého života nebo změny, může sen signalizovat začátek něčeho nového. Číslo 1 může také představovat vůdčí schopnosti a naznačovat, že byste měli převzít iniciativu v nějaké situaci. Současně je spojováno se sebevědomím a nezávislostí, což může znamenat, že byste měli důvěřovat svým schopnostem a být sebejistí ve svých rozhodnutích. V některých duchovních a náboženských tradicích je číslo 1 symbolem božského, jednoty s univerzem nebo nejvyšší pravdy. V tomto kontextu může sen o čísle 1 signalizovat potřebu zaměřit se na duchovní růst a uvědomění.